Ahoj, děti, jsme na straně 46, nadepsané D9, a v prvním cvičení už jsme vyřešili tu první úlohu slovní a tu druhou. No, tak tu zkusíte samostatně, že ano? Přerušte video, vyřešte celou slovní úlohu a potom si porovnáme řešení. Dejte se do práce. Tak čím jste začali čtením? zadání slovní úlohy. Stříček koupil u Matýska jeden litr mléka a jeden litr limonády. Kolik korun potřeboval na nákup? Vzali jste si pravítko a potrhávali jste otázku, celou otázku, takže jste i tenhle ten kousíček potrhli. Potom jste doplnili Zápis 1 litr mléka, 1 litr limonády, ale pozor, kde? U Matýska litr mléka, litr limonády, takže jste využili obrázky. Obchod u Matýska, litr mléka 12 korun, litr limonády 8 korun. Tak tady to trošičku je vidět, litr mléka 12 korun, Litr limonády, 8 korun. Tak, potřeboval na nákup dohromady. Tak jste si to mohli znázornit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 korun za mléko a teďka ještě za limonádu. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hej,hle v peněžence jasně vidím výsledek. Tak ještě v měšci. Když už to znázorňuji, tak to udělám najednou. 2, 4, 6, 8, 10, 12 korun za mléko a teďka za tu limonádu 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, a teďka, když už jste měli znázorněno, kolik korun potřeboval na nákup. Jo, příklad. 12 korun. a 8 korun, čili plus 8 korun za mléko a za limonádu dohromady rovná se 20 korun. Tak. A teďka odpověď. Musím se vrátit k otázce, kolik korun potřeboval na nákup. Kdo potřeboval? Hele, strýček. Na nákup potřeboval 20 korun. Zkusím, jestli se mě to tam vejde. Tak, strýček, velké S a bacha, tvrdé I. Por. Strýček, strýček. Šetřím místem. stríček, potřeboval po Bo. Háček potřeboval, potřeboval. Na co? Na nákup. Pozor, předložka, zvlášť na nákup. Nákup. 20 korun, to jsme vypočítali, 20 korun. A to já dělám už jenom ty koruny. Takhle s krátkou tečka na konci věty. Teď jsem zvědavý i na řešení. Tady mléko, ano, limonáda, tady bez jednotek, mně se to tam vešlo s jednotkama. A tady na nákup potřeboval 20 korun a já jsem tam dostal i toho stříčka. Tak záleží na vás. Obě dvě odpovědi jsou správné. Znázornění je takhle, to musí být úplně stejně. Fajn, další slavní úloha za námi.